Dobrý večer divákům zde v televizním studiu Ostrava Zábřeh. Dobrý večer také televizním divákům, všem těm, kteří začali právě teď sledovat pořad s názvem Snář a ne Večer splněných přání. Dobrý večer. Chtěl bych říci, že naším přáním spolu s Veronikou je, aby na konci pořadu jsme mohli říct přinejmenším stejně velkému počtu diváků také nashledanou. Tento pořad vysíláme živě. Donedávna to byl ještě vlastně sen moci vysílat živě. Aspoň to nebyly takové nervy, musím říct, za sebe i tady za Vladimíra. Tento pořad je o snu. Není to sen, který se vám zdá, když spíte, ale je to sen, který si vytváříte sami. A záleží jen na vás, jestli ho budete realizovat. Chtěl bych zdůraznit jednu věc, že celý tento pořad, všechny situace, které tady vzniknou, nejsou připravené a budou pro naše hosty skutečně překvapením. A to je vlastně druhý cíl. Myslím, pardon, že nejen pro hosty, ale i pro nás to bude překvapení, protože ani my netušíme, jak tento celý večer dopadne. Překvapení pro nás možná ještě větší, správně. Naším cílem v dalších pořadech i v tomto bude naše hosty naplněním jejich snů a přání překvapit, potěšit. A měly by to být takové sny a taková přání, aby pochopitelně jejich naplnění zaujalo i televizní diváky. Myslím si, že všichni žijeme život, do kterého jakoby sen, představa, přání skoro už nepatřil. Pojďte teď zkusit společně, znova opakuji, je to živé vysílání, takže společně vy doma a my tady ve studiu navštívit sami sebe, svůj sen a svůj sen nechat přijít po špičkách. O čem sní ten, který chodí do snů jiných? Já sním o tom, že lidi zmoudřejí, přestanou si závidět a začnou se všichni milovat. To je krásný. Můžu tě políbit. Děkujeme všem, všichni. Čau. A my jsme u plnění prvního snu. To je paní Helenka Pinková ze Solnice. Dobrý večer, posaďte se sem ke mně. Paní Pinková sní sen, který časopis Týna svým čtenářkám vlastně realizuje. A my jsme se rozhodli, že ho zrealizujeme vám. A to je sen být jednou
velká dáma, aspoň jednou v životě. Všechny holčičky si hrajou na princezny, kupujou si nebo půjčujou si spíše maminčiny dlouhé šaty. A pak dlouhé šaty a dlouhé vlásky někde zmizí mezi nákupama a starostma všedního dne. Já se zeptám, dámy, jako muž, není to tak trošičku ženská výmluva? Víte, já pocházím z takové malé, hezké vesničky u Řínovice. A tam tatínek s maminkou, ty mě vždycky měli k tomu, abych prostě nejdřív se starala o sad, kde prostě voněly stromy. A pak teprve, abych se starala sama o sebe. Zeptám se vás tedy jinak. Říkáte touha být dámou. Co dělá podle vás dámu dámou? No, tak já si myslím, že elegantní vystupování, hezké oblečení, inteligence. No, víte, my ženy jsme prostě už takové. Jednou jsme nespokojeny s vlasama, po druhý s ošacením. No, prostě... Co manžel? Co manžel? Manžel. Manžel je spokojený? No, tak... S manželkou, myslím. Že spolu žijeme 22 let. No to je krásný. Tak si myslím, že se mu líbím asi taková, jaká jsem. No my vyzkoušíme, jestli se mu budete líbit od této chvíle zhruba za 15 minut. My pozveme princezně komorné. Protože já si dovolím představit vás zástupcům firem Fun, Harunion a oděvní salon Sára. A ti se pokusí za těch několik málo minut o malý zázrak. Tak, odveďte si princeznu. Mezi odvěké sny lidstva patří vlastně létání. Konec konců i Ikarovu pádu předcházel nejprve vzlétnutí a touha vidět věci ze zhora a svět ze zhora z ptačí perspektivy. Za chviličku, za několik málo vteřin, budeme na návštěvě u pana Karla Filipa. Choratice u Sázavy, pan Karel Filip, původním povoláním automechanik, dnes podnikatel soukromý v zemědělství, velmi prozaická povolání pro jednoho z Ikarů. 30 let lásky k letadlům, k létání. Nevynechal jediný letecký den, aby se nesvezl v některém letadle, aby viděl některá letadla. A jak sami vidíte, letadla i tvoří. Musím podotknout, že některá dokonce podle vlastní konstrukce. Jak se to stane, pane Filipe, taková touha? Takže snad to byla asi náhoda, protože jednoho dne teda se mi stalo, že táta mi koupil časopis letectví a kosmonautika. A od té doby jako už mi vlastně ty letadla zůstaly až do dneška. Neříkejte, že jste neměl jako kluk jiný sen taky, než jenom letadla. Ano, jistě, ten sen byl. A byl asi takový, že táta byl Nimrod, takže vlastně já jsem kolikrát po něm chtěl, aby mě vzal sebou. Jako nadhánět do lesa nebo nahon vlastně. No a tak teda mě vzal sebou, ale něco se tam nepovedlo, poněvadž tam by bylo teda řečeno, že mě nemůžou vzít. Takže vyhnali z honu, takže mě vlastně až k letadlu. Vyhnali k honu, takže jsem vlastně zanevřel a zůstali opravdu jen ty letadla. Kdy jste poprvé seděl v letadle? Tak to bylo v 21 letech a bylo to ve vrtulníku MIL MI-2. Na leteckém dnu? Ne, letecký den to nebyl, bylo to při desikaci polí. Opět velice prozaické. Tam jako jsem dělal plniče, skutečně teda plniče, který byl nejrychlejší. A za odměnu aspoň. Vás a za odměnu svezli. Teda pan pilot mě vzal a vyvezl. Pak teda se to stalo skoro už pravidlem. Potkal jste nějaké zajímavé lidi kolem letadel, buď osobně, nebo tak. Zajímavé lidi. Rád bych vzpomenul na Josefa Františka, pilota jako z druhé světové války, který teda bojoval v Anglii. A v druhé řadě by to byl asi pan Václav Vašek. To je pilot jako od stíhací letky v Žadci. A já si teda myslím, že to je pan pilot. Já doufám, že jsme tím neprozradili žádné vojenské tajemství. Stejně jako jsme neprozradili panu Filipovi účel, pravý účel naší návštěvy u něj doma. Konec konců, dívejte se. Jo, tak tohle je jiná. Jo, tohle je teď pilot.
si nám sednete. Ano. A pilota budete pilotovat. Souhlasíte? No. Zkusil bych to. Zkusil byste to. Zapněte hlavní vypínač. Aha. Úsekové spínače. Máte dopředu. Jsou všechny bloky, ano? Ano. A Ikar Amatér poprvé vzlétl. To se točilo před 5 dny. Už jste od té doby usnul. No tak tu první noc to bylo trošičku složitější, ale teď už to jde. Co říká manželka, když jste takhle pořád v loftu? Tak manželka jako říká, že kdo si hraje, tak to nezlobí. Nebo aspoň málo kdy zlobí. Takže? Co si myslíte, že třeba říká manželka? Jako na moji zálibu. Na vaši zálibu vůbec? No, tak nějak to. Já si myslím, že tahle ta záliba, teda, kterou vlastně mám já, že to teda není snad jenom záliba, kterou provozuji já, ale má ji spousta lidí. A vlastně teda je to určitý takový smysl života. Smysl asi krásný. Teď konec konců vidíme. Tak, a už jste konečně na zemi. Konečně na zemi. Se vám asi ulevilo, co? Při zápěti uvidíme. Uvidíme. Tak to bylo první v životě. Já vám každopádně a moc krát vám děkuju, protože takové povádění tak nebejvá často. Díky moc. Díky moc. Tak co, jaký to bylo? Paráda. Paráda, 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 prostě to se mi nechal povídat. Šťastný člověk, jedným slovem. Jenže by to chtělo dělat. Dělat a lítat, no. Nemám slov, paráda. Moc hezký. Pěkný. Tě se musím podívat na to náklidní tripulaci. Vy jste si ho chtěl vzít domů, že jo? Ne, to je na vás, vidět. Tam jsem kontroloval podvozek. Jo, vy jste jim provedat malou střední opravu taky zároveň. Tak zatím jste to furt opravoval, tak teď... Ne, koukal jsem, tam jsem jako sledoval gumu. Ta už byla teda značně světá, no. Takže... Že jste do toho sedal. Ale přistání přesto bylo brilantní, jak jsme viděli. Přistání se vyvedlo. Na poprvé. Má to stěrače, když prší? Právě že ne. Ježišmarja. A tahle 43 nemá. No moc se vám líbí, moc. Až se jim ztratí, tak víme, kde jí hledat. Ani se mi nechtělo odcházet. Tak, my víme, co vaše manželka na to, ale my... Bychom se rádi taky dozvěděli, co manželka pana Václava Vaška říká. Co si myslíte, že říká manželka takového pilota? Co si myslíte? No, to právě nevím. To právě můžete nevím. Můžete se ho zeptat. Jo. Dobrý večer, takže tohle je
mě opravdu překvapí. Tady předal malinku od mých kamarádů a samozřejmě i ode mě. Ježiši, to je krásné. Jsem rád, že máte takový šlechtivý okoníček a není to samozřejmě moc. To je krásné, jestli můžu na kameru. Setkání Ikaru. Co to je? Moc krát vám děkuju. A víte, já jsem se vlastně ani nezeptal, co vlastně ta vaše paní. Na to říkám, na to vaše Ikaru. Ona už radši nic neříká. A ještě bych měl k vám jednu takovou otázku. A ta zní, když byl letecký den v Bratislavě a měl jste možnost se svést nebo vlastně letět s SU-27 s pilotem Kvočurem a vy jste odmítl, byl o tom pořad teda, nebo vlastně čet jsem to letectví. Jako já bych se chtěl zeptat na ten důvod, jestli vás to nelákalo. No, protože to aero umí víc než to moje, já se znám, že bych asi s tím mým potom dělal to, co umí tamto a ono to není zdravé. To je krásný. Děkujeme. Posaďte se ještě na chvilku, my se vlastně tak nenecháme, odejte krásný, když váš idol, o kterém sníte, vlastně přizná svoje meze. To je nádherný, já to velmi ocenuju. Jaký byl váš první let? Pamatujete se ještě? No, pamatuju, to mi bylo 15 let, když za odměnu na Spartakiádě jsme cvičili v 65. roce a tehdejší můj budoucí zaměstnavatel, já jsem se učil leteckým mechanikem na Ruzyni, nás potom svezl dvoustovkou, to L200 Morava. Tam a jsem co tady? Jaký to bylo? Za Beranama. No myslím si, že asi stejnou trému, jako mám dneska. Jo? ale neříkejte mi, že se bojíte ve vzduchu, to byste... A jo, vy se nebojíte. Já se bojím strašně letadel. Proto... A proč já bych měl ve výjimka? To je... Tak proč to děláte, když se tam bojíte? Proč tam lítáte? To je asi trošku jiný strach. Já si myslím, že kdo říká, že se nebojí, tak ten se buď bojí přiznat, že se bojí, anebo má nějaký, dejme tomu, potlačený půd sebe záchovy, nebo něco takového. To je přirozený, si myslím. Děkujeme vám moc. Já myslím, že si budete mít ještě co hodně povídat. Hodně toho spolu co říct. My musíme plnit další sny. Přejeme pevné nervy, že ty jsou potřeba jak na zemi, tak ve vzduchu. Tak. Mějte se hezky. Naschledanou. Libuši Liškovou jsem poprvé uviděl v denním restaurantu Pepino, kde obsluhovala. Příjemná, hezká. Říkal jsem si, co si takové děvče může více přát. Libuško, co vás baví? Tak mě baví žít, to je to nejhlavnější, co může člověka bavit. To se zahrne úplně všechno. Mladé děvče, co zájmy? Kapely? Kapely? Tak Gáně, jinak vesměs všechno, co je hezký. A co herci? Herci? Neptám se na herečky, všímáte si, na herce se ptám. To je dobrý, to je dobrý. Nějaký idol mezinárodní, nějaký světový idol, nějaký náš největší. Co visí tak dívčí ložničce na stěně? Nevisí, jo. Mám ráda Vandama, jo, protože mám ráda akční filmy. Je to takový zvláštní, ale mám. Ale nevisí tam, fakt ne. Jako to vás můžu upozornit. A nějaký český herec tam nevisí u vás? No, herec. Mám ráda Prajze, ale jako Bartoška, ten je opravdu fakt super. Bartoška je super! Libuško, ale ještě Bartoška opravdu tak a super. A co byste dělala s Bartoškou, kdybyste se kdyby potřeli? Přišel, co byste po něm chtěla? Já nevím, tak... Aby jsem podepsal na čelo. Na čelo? Aby se vám podepsal na čelo? No tak... Co bude? Co bude? Já nevím. Nechte se překvapit. Nechám. Je. Dobrý večer. A vidím, že jsem tady zbytečný, odcházím. Ano, já jsem k tomu účelu vybavený. Yeah. Jenom vás poprosím. Já bych chtěla taky. Yeah. Pane Bartošku, já bych chtěl taky, a umím by to mluvit velký podpis. Já jsem vás trošku zdegradoval, jsem... Dobrý večer. Dobrý večer. Tak já se tě budu ptát, slečna asi je... Trošku v šoku? Trošku v šoku. Slečna Lišková je odepsaná. Odepsaná, ne. Co ty děláš, Jirko? Kromě toho, že se podepisuješ na krásná čílka. Na krásná čílka, ano.
Já se živíš teď? Jsem dotočil v Rakousku 12-dílný seriál Salzbaron. Vydělali jsme minulý týden po synchrony. Teď točím 10-dílný seriál u nás, takový jako dokument k stému výročí tenisu hrdinové Antuky. Hostuju v divadle Na Vinohradech, v divadle Bez zábradlí jsem měl premiéru Jakuba Fatalisty a kdo se nejstrašnější bojí? Mě čeká, ano, kdo se bojí Virginie Woolfové, bylo 23. dubna, jí žiju plným životem, Veroniko. A nejstrašnější mě čeká 22. května, začínám zkoušet se souborem Burgtheatru pro letní festival v Reichenau, France Werfla, Jakubovský und der Obst, bohužel v němčině. Takže to je jako opravdu... Jak ti to jde? Hoch Deutsch? Ne, to je, já tam hraju Poláka, takže to není Hoch Deutsch, to je Pols. Nemůžu se nezeptat, přiznám se trošku ze závisti po vašem antré, jaké to je být nejenom slavný herec, ale být zároveň jeden ze sexy symbolů? O tom sexu se dal povídat, ne? Ne, já myslím, že to je strašně zavádějící. Člověk žije daleko plný a sexuální život jako anonymní osoba. V okamžiku, kdy se stává symbolem, tak se od něho hodně očekává, takže může dojít k velkým zklamáním. A... Smutný život Jiřího Bartošky. Ano, přesně, protože je to strašně zavádějící. Jako neslavný člověk, myslím si, že je daleko atraktivnější než slavný. Protože když je někdo slavný a začne se ucházet o zajímavou dívku, tak ta zajímavá dívka řekne, jo, vy si myslíte, že když děláte v televizi a ve filmu. No a co Playboy s tím má? Playboy? Nemyslíme časopis. Myslíme jako... Opět jsme u toho v podstatě. Tvé image Playboye. No já tam jenom propůjčuju hlas, že jo? Jsem ti jednou ale řekl, že ses jako Playboy narodil. Ne. Playboy, aby se člověk stal Playboyem, tak se nejdřív musí stát rentiérem. Rentier je člověk, který má hodně peněz a nemá žádné starosti a pak může playboy, hrát si. Je to hrající si hoch. Já jsem zatím pracující hoch, já jsem work boy, nikoli playboy. Tak my ti, milí pracující hochu, ano? Ukážeme, co my umíme za 15 minut udělat s pracující dámy. My zní tu play dámu. A takže jste štun ze mě udělat playboye tady. Eventuálně v příštím pořadu, proč ne? Tady je důkaz. Musím se na to podívat. Dobrý večer. O, přátelé. Zastavte své kroky, krásná dámo. A rozhodněte se, zda odejdete z tohoto studia s panem Bartoškou, anebo se svým manželem. Jež pan Bartoška? Ano. Je teda můj ctitel, nebo prostě já jeho ctitel? Tak, no? Možná po dnešku i váš. Možná po dnešku. I váš ctitel. Ale se svým manželem odejdu. Zvolila jste dobře. Když se na vás dívám, paní Binková, řekl bych spolu s knižnou Záhenskou, šťastná to žena. Já bych řekla, šťastný to muž, jehož žena dala přednost manželovi před krásným Jiřím Bartoškou. Poslední otázku, paní Binková, před rozloučením při této melodii. Kolikže jste říkala, že máte dětí? Dvě. Kdyby se to po dnešku nějak výrazně změnilo, dejte nám vědět. My jsme ale ještě... Dobře. My když jsme se... Kdyby se to nějak výrazně změnilo, dejte vědět. Já nemám strach. Já to ještě dál možná nemluvil o sňatku. Libuško, my když jsme se spolu bavili, tak jste mi říkala taky, že kromě snu potkat se s panem Bartoškou a s jeho podpisem chodit na čele dalších 30 let, že byste hrozně ráda viděla, proč se máte chodit dívat na Fandama, ale že byste hrozně ráda viděla Jirku Bartošku v akčním filmu. Já bych se chtěla Jirky zeptat... Já jsem asi natočil takový ten pseudoakční film, my jsme tomu říkali Tarzán chudej, se tomu říkalo. To byl ten triptych z pravěku, že jo.
A to je 75. rok, takže to bude bezmála 20 let. A při mé cigaretové frekvenci, představa, že točím akční film. Já jsem v situaci takový, já říkám, kde budu stát, kde budu sedět. Teď jsem dotočil s Jardou Brabcem film Krvavý román, který právě přichází do kinu. A Jarda za mnou přišla a říká, a tady poběžíš. Já jsem říkal, ne. Já mám ve smlouvě napsáno, že chodím. Běhat ne. Takže akční filmy skutečně jsou pro mě už a jako... A točit nebudeš? No, je takový projekt docela zajímavý, s kterým za mnou přišel Koenigsmark Alex. Měl bych se realizovat v Německu s německou koprodukcí. A je pro mě ještě příjemné, že bych se zase po dlouhých letech uviděl s Jirou Kukurou, protože je to příběh maniakálního vraha a detektiva, takový, mám pocit, že tak trošku... A ty seš kdo? Já, bohužel, jsem maniakální vrah a Juro Kukura by měl být ten sympatiák. Ne, ne, je to příběh jenom. Je to příběh a Juro Kukura je ten sympatiák detektiv, který tančí boogie-woogie a takový frajer a v podstatě já na to zase doplatím. Je to projekt, který se chystá, když dopadne, budu strašně rád. Takže to by byl takový jako akční film. Jako. My tady máme přeci jenom ještě jednu takovou drobonkou ukázku, kde to byl také možná, jak vy jste to správně nazval, akční film chudých, kde jste se také docela vyznamenal. No pozor, to je koprodukční film. Docela dneska už koprodukční film. Jo, ano, Stíny horkého léta, Franta Vláčil. To je kousek tady od vás točený, na Vsetínsku. Ve Velkých Karlovicích. To už taky není pravda. Slyšno, Vyškova, to paruka, to nejsou moje vlasy. Tady je Ďuro. No prosím. My o vlku a vlk na statku. A vlk na statku. Dustovala. Aha. Bude asi paní Vančurová. Tam, ano. Hezky, no. Kdo má víc síly? No, Ďuro. Nevěř tomu. Moment, kdy on to se uvidí. Říkáte tohle smutně. Čekáme na rozhodující ránu. Ne. Tak tohle byl ještě akční film, ale to jsem ještě byl opravdu mladý. No tak dneska, jak se trhají ty ruce, tak to je něco jiného tohle. No, tak a co ty, nechtěl bys jednou mu to vrátit, rozdat si to s ním? Ne. Ne. To byl napsaný příběh. Jo, já si to s ním vrátím, až budu hrát toho maniakálního vraha, jestli k tomu dojde a budu mu unikat. No a jiná věc je... Já, ale jestli nevím. Jestli k tomu nedojde dřív. Moment, co? Ne, přátelé, tak... Máme takový kouzelný dveře a žádná vzdálenost není pro nás dost daleká. Tak přátelé, ale to je Amče! Pane Kukuro, mohu vám pomoci? Dobrý večer. Tak pánové! Po kolika letech se vidíte, no? Pracovně nějaký pátek teda tohle. Pracovně po 15, ne? Kamaráde, 77. rok. No. Posaďte se u nás oba, nebojte se slečny. Slečna Lišková, pan Kukura. Slečna Lišková. Kdo máte větší čelo, slečno Lišková? Přišlo, pojďte mezi nás. No, tak to je to lepší. Juro, Kristu Šatky, co ty tady? Tak přišel jsem tě navštívit, počul jsem, že si právě hovoril o filme, který se chystá.
to je můj nápad. Já si myslím, že jsme teraz vo veku, jako je Mick Jagger a David Bowie, teda v nejlepším veku. A mali by sme urobiť jeden dobrý film, viem si predstaviť, že by sme hrali spolu. Samozrejme, na tomto projekte sa teraz podiela Peter Pacák, veľmi známy režisér. Sonja Kirchberger by chcela hrať hlavnú ženskú postavu, to je slávna rakúska filmová hviezda. No a potom my by sme sa tam tiež vošli, samozrejme je dôležité, aby sa tu našiel nejaký partner, český producent, ktorý je finančne na tom dobre, ktorý by to podporil. Budeme ho hľadať. Tak to urobíme. Já bych chtěla ale říct televizním divákům, že pan Kukura opravdu přiletěl ze Španělska. Jak přiletěl? Na bicykle. Ibici na bicykle. Jenom na 24 hodin, aby se viděl a udělal překvapení svému kamarádovi. No tak, co děláte ve Španělsku? No tak tam nakrucám jednu televizní sériu okolo celého světa. Nalietal jsem už 400 000 km v lietadle, takže takýto... Takáto prechádzka bicyklom cez Valenciu, Frankfurt, Prahu, bola maličkosť. Navíc je to dobrý stroj. Samozrejme. No, značka. No, no, značka, čistá značka. No, tak. Co vaše ctitelky? Tak ja dostávam, odkedy sa zmenila situácia a prišla demokracia, tak dostávam veľa listov. Samozrejme, niekedy sú to listy smutné, lebo často ma ľudia prosia o pomoc a sú smutné z toho dôvodu aj, že skutočne nie každému pomôcť môžem. A to ma mrzí, zase na druhej strane, a to je... Na druhej strane sú tam aj listy, ktoré ma pobavia. Posledne som dostal jeden list niekde z Čiech. Tam píšu dvaja mladí ľudia a hovoria, že im sa zle vedie teraz a že by potrebovali trochu pomôcť a že práve dostávali hezky rodinný dom a že chýba na omietku. A zrejme sa obrátil na mňa, pretože vedia, že ja nemám žiadny dom, takže nepotrebujem peniaze na omietku. Tak, a nemysleli si, že ste murár? Áno, no a oni chceli peniaze a požiadali ma, že pre začiatok, či by som im nemohol dať 50 tisíc. Korun? Pre začiatok. Korun? Korun začiatok. Prosím? Korun? Marek. Marek. Aha, rozumím. No, vlastně děti, vy jste mi splnili přání, protože my jsme spolu měli dělat s Markovičem pyramídu v Silvestrovskou, kterou ty si pak nakonec dělal, já jsem zase... Ty jsi byl zase někde... Byl mimo. Ježiš. Můžeme my vám splnit nějaké přání? Když už jste je přijel na bicykli, tak zdaleka, co my můžeme pro vás udělat? No, samozřejmě, že mi můžete splnit veľa, veľa přání. Ale ještě k tým listom bych se chtěl vrátit, já jsem dostal jeden velmi zajímavý list například od mojich ctiteľov zo Švajčiarska, to boli dvaja ctitelia alebo ctiteľky, ktorí píšu, nehnevajte sa, že vás vyrušujem, vyrušujeme pri vašej práci, ale veľmi radi by sme chceli od vás nejakú fotografiu s podpisom, pretože vy ste naša najobľúbenejšia herečka. A vtedy som si myslel, že sa pomýlili, pretože v nemčine neexistuje, že... Ová. Ová napríklad, alebo Milá Tatiana Kukurová, alebo Milý Juraj Kukura, tam zreagujete, Tatiana Kukurová, zreagujete Juraj Kukura. No a hneď prvé slova mi dali zapravdu, že sa zrejme asi pomýlili, pretože... Písali, my pozeráme každý film, každú možnosť, keď vás vidie, tak tu nejako nezabudneme využiť a proste my vždy sme pri tom, keď sa niekde objavíte. Skutočne musíme len povedať, že ste naša najobľúbenejšia herečka. Nad tým som sa zamyslel. Tedy som si povedal, kto to vlastne dokázal. Ty si bol najpopulárnejší herec, alebo si ja som. Ale kto dokázal, ktorý herec dokázal byť aj najpopulárnejšou herečkou? A co ste sa pro Boha udelal? Zamyslel som sa. Pretože to stačí. Pretože je to aj výzva a zodpovednosť. To nie je také jednoduché. Byť najpopulárnejší herec, prosím. Ale byť aj najpopulárnejšia herečka pritom. Tak som sa zamyslel, išiel som do fitness centra a začal som cvičiť na prsia. No vážne. Abyste mě potom nepředehnal. Tak já vám to můžu ukázat. Já nevím. Hodí se to? Ale vlastně ne, lebo kdyby herec do pol pása v pořádku, ale nejpopulárnější herečka. Co když už jste se tak vycvičil? Zpátky k vašemu přání. Řekněte, přání. Tak můj největší sen by byl splnit někoho sen. A o tom právě jsme si povídali s panem Kukurou. Pan Kukura toto přání nám řekl a měl jeden jediný požadavek, že by chtěl splnit své přání mladému manželskému začínajícímu páru.
Podmínka byla, že ten pár je československý. Který nahazuje barák. který je začínající, a my jsme nemovitý. My jsme tento mladý pár, Pavlínu a Michala Hrotíkovi, vytipovali a našli. A požádali jsme je, aby dnes večer se dívali na náš pořad, že jim zavoláme. Zkusíme. Zvoní to? Ne, nevyvěsili. Voláme, probuďte se. Prosím, Hrotík. Aha, Michale, to jste vy? Ano. Dobrý den, tak já jsem slíbil, že vám zavolám. Voláme tudíž, jste doma, vidím. Díváte se na televizi? Výborně, tak já mám pro vás teďko další překvapení. V tom smyslu, že vy odložte telefon, respektive přejděte mě Pavlínu. A běžte otevřít. Dobrý den, Pavlíno, dobrý večer. Jak se máte? Co děláte? V tuto chvíli ve dveřích omdlel váš manžel. Můžete položit telefon a budeme si povídat i nadále. Pusťte nás dál do bytu, je nás tady hodně. Nevypínejte televizi, dobrý večer. A hlavně já vám předám slovo hlavnímu hostu dnešního vašeho bytu, panu Kukurovi. Dobrý večer. Já jsem počul, že Michal je Slovák a Pavlína je Češka. A máte se rádi? No, já myslím. Takže to jde. A nehádáte se, komu čo patří? No, tak to jde tiež potom. Máte nějakou představu, kde byste někdy rádi zašli na dovolenku? Kde jste byli posledně v zahraničí na dovolenke? Společně. A chceli byste někde jít, pojďme do Paříže, alebo něco také? No, rozhodně bychom chtěli, to je fakt. Tak pozrite se, já jsem si predsavzal neprísť sem medzi vás s prázdnými rukami. A na Ibice jsem o tom hovoril s ľuďmi z privátneho vysielača Pro Zíben a prišli jsme na takúto ideu. Pro Zíben vás chce pozvať na týždeň, na nakrúcanie tam, kde budeme nakrúcať ďalšiu našu časť našej série. To pripadá teda na august a keďže vy máte v auguste prázdniny, tak by to potom bolo zrejme veľmi ďaleko. My budeme totiž to vzdialení niekoľko tisícov kilometrov od Čiech a prostě prakticky by to pre vás znamenalo, že by ste na náklady privátneho vysielača Pro Zíben, ktorý môžete chytiť aj tu na satelit vo vašom meste, prišli na týždeň do Portorika alebo Dominikánskej republiky. Tak já myslím, že to nie je zlá ponuka. Aby som bol tiež rád, keby náhodou mne v živote niekto splnil nejaký sen. No. Pán Kukura ale by měl za to ještě jeden požadavek, podmínku, že ho zítra v 11 hodin pozvete na kávu. Nenahomeň. Musíte prezradiť, kde bývate. Kde bydlíte? Na Sokolovské ulici v Porubě. V Ostravě. Sokolovská ulica číslo? 1175. Takže zítra v 11 u vás naschledanou. A poznávací znamení husa pod paští. Libuško, prosím tě, proč si smazáváš podpis pana Bartošky? Ježiši, marna. Pane Bartoška, fakt to bylo super. Tak já už musím jíst, lebo já moc druhého filmu jem v Grónsku. Ale ono přeci jenom. Tak nejenom zlatý poklad, ale ještě holky nám budou odbavit. Natírko, zbydu. Bohužel ti zbydu. Kam mám teďko jít? Počkej na mě v šatně. Dobře. Doufám, že to neslyšej doma. Ani u vás, ani u Hrutíku je také veselo. Pravda, přátelé, že mezi to nejobyčejnější přání obvykle patří být doma.
kolikrát jsme řekli už, abych byl doma. A bohužel neustále situace, že pro některé lidi toto nejprostší přání je přáním nejsložitějším. Ifet Celjankevič, mladý 17-letý muž z Bosny, v současné době obyvatel humanitárního střediska, posaďte Ifete, humanitárního střediska v Nýrsku nebo utečeneckého tábora. Máme přestřih, tam už se zapíjí, tam už připravují. Tam je veselou hrotíku. Ifete, řekni nám jenom velmi stručně, jak jsi se dostal sem do České republiky? No, byl jsem zavřen v lágru v Trnopole a potom jsem s Mezinárodním Červeným křížem se dostal tady v Českou republiku. Jak se ti tady líbí? No, v této není, situaci? Není špatně, ale bez rodiča, jo. Co holky ale? No, holky má. Jo? Jo. Český? Jo, český a taky bosanský. Ale, to by si chtěl dělat, až to u vás snad dobře skončí. No, to právě nevím. Do Bosny se nemohu zavratit, protože nemám žádný peníze pro normální život, který by načal, jak by se zavratil. Řekni mi, Ifete, i v této situaci, kluk jako ty, jaké ty máš přání, jaké ty máš sny? Mám je dost, ale já si myslím, že nějaké mohu splnit. Jeden. Které je tvé největší přání, největší sen? No, že se potkám s tatičkou. S tatičkou? A matkou. S tatičkem, s tatičkem a s matkou. Ifete, já jsem se naučila jedno jugoslávské slovo a to je okreni se. Kam? Okreni se tam. To je tatínek Ifeta. Přátelé, myslím, že je zbytečné k tomuto cokoliv dodávat. Dovolte nám jedinou věc. Posaďte se, pánové. Přejeme si, aby takovýchto přání se mohlo plnit všem i bez nás co nejvíce. My ještě ani sami jsme před 20 hodinama nevěděli, jestli k tomuto setkání dojde, protože tatínka i Feta nechtěli pustit přes hranici. Český úředníci proto, že nevěděli, jestli německý úředník ho pustí zpátky. Prostě do kolonky úřednické se slovo sen asi ještě nevejde. Přesto to všecko dobře dopadlo a já musím poděkovat ministerstvu vnitra a hlavně panu řediteli, policejnímu řediteli z tohoto místa, protože díky němu toto takto dopadlo. A ještě překvapení, které ani neví sám Ifet, je, že tatínek mu přivez, to jsme se dozvěděli před hodinou, jakýsi glejt garanci, že Ifet bude moci během několika dnů snad vycestovat do Německa, že Německo ho přijímá. A zůstat se svým otcem. S maminkou jsme spojený, maminka žije ve Slovinsku a měla jsem také přijet, ale z rodinných důvodů nemůže, ale je v pořádku. Přátelé, to je pro dnešek zřejmě skoro všechno. Děkujeme vám za vaši pozornost, děkujeme samozřejmě i sponzorovi dnešního pořadu, časopisu Týna. Děkujeme Ostravské televizi za krásné přístřeší, které jsme tady dostali. A chtěli bychom vás požádat, nejenom abyste se dívali na příští pořad, ale abyste nám do té doby na adresu agentura Cherry, Legerova 76 120 00 psali svá přání a své sny, anebo ještě lépe sny a přání svých blízkých. O to více budou překvapení. Dobrou noc s krásnými sny a s pocitem, že jsme zažili splnění snu někoho jiného. A zítra těch snů vašich naplnění.